Druhá verze nože TOPS Shadow Tracker. Ta první měla takovou zvláštní rukojeť. Ještě ji najdete v naší nabídce, ale myslím, že už není dostupná. Tohle už je celkem tradiční mikarta, i když pro TOPS poměrně tradičně zdobená. Fantastický outdoorový nůž, nádherně padne do ruky. Strašně příjemná ta mikarta, hezky opracovaná. A krásná praktická čepel. Ten už mě padnul do oka okamžitě, jak jsem ho uviděl v nabídce, protože to je opravdu takový středně velký mazlík. Kydexový pouzdro s klipem.